jsem se pořádně učesat, protože musím být vzít na to video, aby mě zase nechtěli. A začneme! Taky vidíte u nového videa a dnešní video je informačka, nebo ne informačka, ale chci se vás zeptat, co mám točit, že mě vůbec nenapadají videa, ale zítra, jo, pokud si to s kamšem nějak domluvím, tak mám přichystaný video, že na mě nasype mouku a budu pomalkovat. Takže ať ještě zítra možná video, ale jinak mi pište, co mám točit, jakoby za videa, ale challenge, ty už chci točit s Náťou a další videa chci točit postupně s kámošem a takový. Teď já chystám tu mouku, tam bude Pavel Bartoš, můžete mu dát odběr, máte ho v popisku. Takže napište, co mám točit. Zítra se ještě na video a já se s vámi učím a dejte like a čau!